To bylo ještě tamhle, vole. Jak musím. Nic, vole. Do prdele. Hochu, tak tady nevím, co tady. No. Tak teď, vole, nevím, co s tím, ty vole, tady. Teď budeš muset jako... Čus párci, já vás vítám u novýho videa a v dnešním videu, to bude to takový jinačí video trošku, než na co jste tady zvyklí, nebudeme makat teda na autech dneska, ale bude to spíš takový jako, unboxingový video s tím, že vám ukážu jednu kruto-přísnou věc. Já jsem si ji hrozně oblíbil, já si ji měl na testování a teďko konečně teda mám tady svoji. Můžu vám to takhle už ukázat. Jde o prostě skvělou věc, opravdu skvělá věc, kdo cestuje a má rád cestování, ale tvoří i něco v dílně, kolikrát potřebuje jako šťávu prostě pro nějaký přístroje a podobně, nebo jo, chce si udělat někde třeba kafe a tak jako tohle je přesně zařízení pro vás, jo. Jde teda o přenosnou baterii, o celý ten systém vlastně takovej, tak už jste to tady určitě viděli u mě. Jde teda o značku Big Blue. Je mi to hrozně sympatický tím, jak to vypadá. Krásně mi to sedlo i k lednici, co mám vlastně v autě, takže prostě nebylo o čem. A je to i takový celý kompaktní, prostě ten design se mi toho líbí. Já už jsem si tady udělal takový setup, prostě aby to bylo krásný, jako když to budeme rozbalovat. Je to opravdu zabalený, prostě mám to tady už přes týden a čekal jsem jenom, až budu mít víc času to rozbalit, aby jsme si to udělali takový fresh, jako tady přímo na kempovacím stole. Nicméně, myslím si, že to prostě k tomu stylu, co já dělám, patří. Prostě takhle na punk celý. My si hlavně ukážeme teda, co to dokáže. Protože to dokáže neskutečné věci. Nebudu vám tady úplně, nebo já vám to sem hodím, co jako jaký výkony to má, jo, a jako takovýhle prostě parametry toho produktu vám sem hodím. Nicméně já vám chci jako názorně ukázat tak, jak je to jako nejblíž mě, já se v tom taky pořádně nevyznám, jako když mi někdo řekne, jo, má to, já nevím, výkon 2000 nebo odebírá to 2000 W, jo, a neumím se pod ním představit nic. Takže vám to ukážu takým způsobem, kterým já to chápu. A to je jako úplně logicky, že do toho něco zapojím a buď to pojede, nebo to nepojede. Zatím se mi teda nestalo to, že by to něco neutáhlo. Takže si to ukážem krásně. No, hele, tohle by bylo teda na úvod. Já si to jdu tady vzít na stůl a rozbalíme si to. Ono je to teda takový jako těžší a větší. Jo, jo, já jsem se k tomu přilepil. Každopádně takhle velký to teda není. To je jenom tím, že prostě to muselo urazit nějakou cestu a je to elektronické zařízení, takže samozřejmě to musí být trošku jako zabalený. Jde teda o baterii od Big Blue. Je to 2500 cell power, se to jmenuje. More power baby, kdo zná. A more power baby! A more power baby! More power baby! More power baby! Určitě kouká na auta, budete znát. Máme tady nějaký příslušenství. Já to možná udělám obráceně. Jo, dlouho jsem ty unboxingy nedělal. Takže to je ta mašina. Krásně se to rozbalí. Ježiši. Já už to teda znám, jak už jsem říkal, já jsem ji měl zapůjčenou od kluku a abych si to vyzkoušel, měli jsme ji v Itálii a prostě to, co to dokázalo, tak mě naprosto dostalo, prostě je to fakt skvělý, jako kdo cestuje autem, tak by tohle to rozhodně měl mít. Tohle je trošku overkill pro to, co my jsme jeli. Já jsem to nikdy nevybil do nuly, jo. Ani do 50%. Já jsem byl na nejméně 69%, myslím, nebo kolika, 68%. Oni mají i menší, že je lehčí, skladnější, ale tohle se mi zdálo takový, jako že si na to člověk může i sednout. Jo, prostě to bylo skladný do toho auta, mi to krásně vycházelo do diskárny, abych si to tam dal a nezabíralo to tolik místa. Já vám potom tady vedle mě hodím přímo nějaký parametry jako a výkony, co to umí. Ukážem si nějak ten design, teďko já to tady obejdu, abyste to viděli. Bude to krásné, takže tady máme dotykový displej. Tady se to vlastně zapíná, já nevím, jestli to bude vůbec jako nabitý, nebo ne. Možná to budu muset nabít. Jo, hele, tak je tam 62%. Samozřejmě, jak už dneska jako je standardem asi u všeho úplně, tak samozřejmě je to smart. Můžete si do svého smartphonu dát aplikaci, nicméně já jsem to ještě neudělal, jo, za tu celou dobu. Ani si myslím, že není potřeba. Všechno, co potřebujete, je tady dlens na tom displeji. Jo, tady máte nějaký nastavení,
Jo, tady máte informace o tom, všechno to krásně, dokonce to má i GPSku jo, v sobě. Takže všechno se dá, to si potom projdem, dá se to nastavit jako tady s tom a ty důležité informace, kolik vám zbývá do úplného vybití a nebo do úplného nabití, tak vidíte tady na displeji a není třeba jako to hrotit asi přes aplikaci. Jako. Takže to je přední strana. Teď když to otočím, z tadyhle z té strany tady máme dva vstupy na klasickou zásuvku. Ty menší vlastně stanice to mají po jednom, ale tady tím, že jsou dva, třeba pro mě je dobrý, ona se tam dá dát rozdvojka samozřejmě, ale tím, že třeba mám takhle dvě světla, kolikrát potřebuji něco tam píchnout i jinýho, tak přes rozdvojku normálně to tam píchnu a jedu světla všechno. Ukážem si jo, všechno. Potom tady nahoře, aby se to uchladilo, protože ono, když to nabíjíte ze sítě, tak samozřejmě se to potřebuje chladit, ta baterka. A tady jsou teda dva větráky, potom dva větráky jsou i tady z druhé strany, aby se to celý uchladilo. Ono, i když je to v tom autě, budou teďko vedra, já nevím, třicítky, tak když jedete, nabíjíte to tak, aby se to uchladilo, samozřejmě budete tam mít klimatizaci, některé auta klimatizaci nemají, tak aby se to stačilo uchladit, aby to nesplálo. Naprosto úplně jako v pohodě se to uchladí, nehřeje se to a podobně. Zatím se mi to nestalo. Tady potom je zásuvka přímo na nabíjení takhle. Z druhé strany, když to takhle otočím, tak tady máme Big Blue Cell Power. More power, baby! I'm more power, baby! I'm more power, baby! 2500 W. Tady zase máme nějaký ten, tak to sloupneme. Je tady nějaký upozornění. A tady se dostáváme k té části, která je taky velice důležitá. Tady máme USB-C porty, jsou tady 4. Máme tady dvě normální USBčka, máme tady vstup na 12 V. Tady dlen pod tím máme vstup pro solární panel. Ten si můžete vybrat v různých variantách. Já tady mám 200 W panel. Taky si ukážem. A ještě tady můžete píchnout samozřejmě dobíjení z auta na těch 12 V. Takže to je tady pod tou stickerkou. Máme tady teda USB-C. Z toho dva porty z těch 4 jsou 100 W, ty rychlonabíjecí. Takže my jsme s tím jeli třeba notebooka, normálně jsem si to hodil na to, krásně jsem na tom dělal, nabíjel se mi a úplně jako paráda za mě. Já bych vám ukázal ještě, jak to vypadá tady z vršku, že takhle překlopit to můžu, že se tomu nic nestane. Takže tady máme takový pogumování, aby vám právě na tom třeba něco neklouzalo. Dá se normálně na to stoupnout, unese to, jako nebyl s tím žádný problém. Asi se to nemá dělat úplně, ale já jsem se na to stoupal, abych došel jako vůbec na střechu toho auta. Tady jsou vlastně rukojetě, je to pogumovaný, aby vám to neklouzalo. Jako to zpracování za mě je velice, velice jako dobrý. Mě to teda těší, já nevím, kolik to váží. Ale jako pronese se to. To jako vám říkám rovnou, že se to pronese. A tady máme teda ještě nějaký příslušenství, tam jsou různý kabely. Máme tady kábel na nabíjení, kábel 12 V na nabíjení do auta. A tohle se mi docela líbilo, že tady je takovýhle jako taková taška, do které si ty kabely všechny dáte a nebude vám to nikde lítat, máte to v jednom, takže to bylo jako velice fajn. A tohle je to, co mě překvapilo, jo. Že vlastně vy k tomu ve standardu máte teda přípojku pro solární panel. Myslím si, nevím to jistě, jo, protože ten solární panel mám přímo od Big Blue, ale myslím si, že tady z ty konektory, když je zaberu zblízka, že by měly pasovat i na normální jako solární panel, takže by se eventuálně k tomu dalo připojit jako i jiný solární panel, než má třeba Big Blue. Já se kouknu schválně, potom jestli na to nezapomenu, ten solární panel, co mám v autě, jestli má takovýhle koncovky, ale já si myslím, že něco takového podobného tam bylo. Takže by se eventuálně dalo vlastně nabíjet tak, že to budete mít na střeše, aby vám to nezabíralo místo a píchnete si tam přes tady ten kabel do té stanice, ten solární panel a bude vám to nabíjet jako za jízdy normálně z auta, jako ze střechy. Ne z auta, ale ze střechy, z toho solárního panelu. A potom tady máme tušku. Zajímavé. Jo, to je, já si myslím, že to není tuška jako tuška, ale je to k tomu displeji asi.
ale není třeba, reaguje to více než dobře na dotek prstu. My si teďko teda ukážeme přímo, co ta stanice dokáže. Můžeme si tady otestovat nějaké věci. Máme tady vysavač, máme tady horkovzdušku, máme tady nějaký Carboflex, nějaký takovýhle věci, otestujeme si to, ukážu vám, co to opravdu umí. Potom si to vytáhneme ven, ukážu vám to porovnání vlastně s téčkem. Projedeme aspoň téčko. Důležitá informace ještě pro všechny bude ta, že to má až 3 500 nabití, jako životnost garantovanou, že vám ta baterka nespadne pod 80%, protože samozřejmě baterka má nějakou životnost a myslím si, že 3 500 nabití jako doplna, tak prostě to je sakra moc. Já jsem z toho fakt odvařený, jo. Já proto i dělám tohle video, protože si myslím, že by to někomu mohlo pomoct, kdo bude chtít cestovat nebo bude řešit třeba ve stavbu do dodávky a není třeba to řešit úplně tak jako složitě, jako jsem to dělal třeba já. A řešit nějaký cyrixy, dobíjení jako z baterky a podobně. Tohle se mi zdá daleko, daleko lepší pro ty lidi třeba i, co právě mění auta častějiš, než je dobré, což je třeba můj případ a mají třeba víc těch aut, jako já mám třeba T-čko nebo diskárnu, takže vždycky podle nálady si to měníme, co kam jedem a jak to budeme využívat to auto, tak si můžeme přenášet i tady dlen s tu přenosnou baterii. Když jsem to nabíjel ze sítě, tu, co jsem měl půjčenou, tak to trvalo zhruba hodinu a půl do 80% to nabít. Ono úplně jako není dobrý, třeba u těch baterií, co jsem si o tom četl, tak je hnedka nabít úplně doplna, jo. Jsou nejvyšší, protože samozřejmě hodina a půl na takovouhle baterii je jako skvělý výkon, že se vám to nabije do 80%, ale tím vy, jak to nabíjíte rychle, tak samozřejmě to může ubírat životnost daleko víc té baterii. V tom nastavení toho, tam jsou i různé jako věci, že si to můžete nastavit, jak rychle to bude nabíjet a podobně, což si myslím, že je velice fajn, že když se budete chtít starat i trochu o tu baterku, trošičku víc jí ulevit, tak můžete právě tadyhle s tím způsobem. Nabíjení tím solárním panelem samozřejmě záleží na X faktorech. Jak silný máte ten solární panel, to je logický. Za druhý, jak vám prostě svítí sluníčko, jo. Ono to nabíjí, i když třeba sluníčko nesvítí, tak furt prostě to jako aspoň něco dává. Ale samozřejmě, když budete mít úplně jako slunečný den, tak hele, my jsme myslím, že za 3 hodiny nabili, kolik to bylo. Jsme měli nějakých 70% a dobíjeli jsme do nějakých 85%. Takže nějakých 15% té baterie jsme dobili jako za takovouhle dobu. Ale záleží zase, jak svítí sluníčko, jo, třeba si myslím, že na jihu Itálie bude daleko jinačí to sluníčko, než tady u nás, jo. Takže prostě záleží na x různých jako situacích, jo, v kterých to budete využívat. Ale ukážem si to, píchnem si to tam, ukážem si to všechno. První adept na zkoušku je horkovzduška od Stardela. Ta má 2000 W, to je vidět krásně tady. Tak si to vyzkoušíme a vlastně to samý má třeba kávovar, jo. Takže už to valí. A já ji nechám běžet a vemu si vás takhle sem. Ta horkovzduška je puštěná naplno a tady krásně vidíme vlastně kolik nás zbývá do úplného vybití, kolik si bere horkovzduška a kolik nás zbývá procent. Takže horkovzduška může jet nějakou hodinu jako s přehledem. Další pán na holení je tady vysavač NT10/1 od Kerchru. To nenašel jsem teď štítek, já si myslím, že je někde vevnitř. Ale to dohledám teda na internetu, kolik to má teda výkon. Jo. Takže kdybyste chtěli třeba dělat detailing jako pojízdnej, tak si myslím, že s tímhle nebude problém. Jak dlouho můžeme vysávat? Jako, to je neskutečný. Takže na 58% můžete vysávat jako přes hodinu. To je neskutečný jako tohleto. To jako co tohleto zvládne, to je opravdu jako neskutečná bomba. Další věc, co tu mám, teda místo Carboflexu, tak mě napadlo tady leštička od Rupesu, ta 15.
Tam moc nemá, tam má 500 W tady, jestli koukám dobře. Já se v tom moc nevyznám, jo. Tak pro někoho třeba, kdo se v tom vyzná, tak takhle. Tak tohle nebude žádný problém. Takže třeba situace, že byste jeli někam leštit auto, dělat jako pojízdný detailing, tak jak schválně dlouho můžete jako jet. Jo, tak já ji budu asi muset držet. Úplně nepůjde, tak takhle. Takže hele, leštit byste mohli v nějaké pohodě 6 hodin. Když jí přidám tady otáčky, naplno úplně, tak nám to jde samozřejmě dolů, protože ten výkon je jako vyšší, tak byste mohli leštit nějaký 3,5 hodiny zhruba. Na 60%, jo. 3,5 hodiny na 60% a na plný výkon. Což ta leštička, já jsem nikdy neleštil na plný výkon té leštičky, já to mám třeba vždycky tak na 3, na 4 max. Já furt přemýšlím, co jsme si do toho ještě mohli píchnout, jo. Tak zkusíme tady třeba jedno světlo, vypojíme ho takhle. Takže by se mohli svítit na těch 57%. No, nějakých 16 hodin. Takže třeba kdo by potřeboval nasvěcovat jako scénu tady těma dvouma světlama, já se můžu píchnout i to druhý. Tak uvidíme. Píchnem tam i to druhý. To nevím, jestli tam došáhne. Tak, máme i to druhý. Jsou obě dvě na plný výkon. A to nám bere teda 46 W a můžeme takhle svítit 12 hodin. Jo, neberu ty drobný jako. Takže ta důležitá věc, co plno lidí řeší takhle na cestách nebo tohleto, tak je, nebo i na chatě třeba kafe, jo, kávovary a podobně. To jsem říkal, že s tím jde, já tady mám Nespresso, že se to ukážem. Důležitá věc, co jsem neřekl, takže to má baterii Leafe PO4. To je teďka asi ta nejlepší baterie, která je, protože garantuje dlouhou životnost. Má to až 3,5 tisíce cyklů, jo, který vám vydržej. Takže že ta baterka jako neklesne na té kapacitě dolů. Jo, což se děje prostě u baterek, prostě tím, jak se nabíjejí, vybíjejí, tak prostě klesá ta životnost té baterky. Takže tady je garantovaných 3,5 tisíce nabití, prostě, že to zůstane stejný. Což třeba konkurence teďko jako úplně moc jako nemá. A to mi přišlo takový zajímavý, že prostě, když už si kupujete takovouhle baterku, prostě chcete, aby to vydrželo, kor za ty peníze, za který to je. Což se dostávám k další věci, protože když zadáte do toho odkazu dolů při objednávce DAN30, tak dostanete 30% dolů tady na ty veškerý Big Blue baterie. Což si myslím, že 30% dolů z ceny, co to stojí normálně, je prostě hodně. Takže vás tady ta velká, tuhle stu, co já mám přímo, ta 2,5 tisíce W, tak vás vyjde na nějakých lehce přes 30 tisíc korun, což prostě se s konkurencí jako nedá srovnávat. Jo. Takže to jsem chtěl jenom, aby tady jste to měli i ve videu, protože to si myslím, že je hodně zajímavý. Takže ježiši, už mi to tady lítá, hele. Takže my si tady hodíme, a neumím to tam ani dát, takže takhle. Tak, dáme sem hrnek a budeme sledovat, hele. Takže zmáčknu to, teď se nám to nahřeje, samozřejmě voda. A vede to 1205 W. A do koneční baterie musím upozornit, že teda máme 69%, takže zmáčkneme. A už to jede. Hele. A utáhne to i velký kávovar, jo. Není to jenom tady ten malej od toho Nespresso, ale i velký kávovar to samozřejmě utáhne. Takže takhle zhruba 2 hodiny by se mohly na 69% jet. Celku to si myslím, že je hodně zajímavý. Takže
Já nevím, kdo to spočítá, kolik je to kafí třeba takhle. To mě zajímalo. Tak kdo chce, můžete to spočítat. Takže nezapomeňte, dan 30, dolů pod video vám hodím odkaz a když si to budete chtít objednat, tak to zadáte do té objednávky a ono vám to poníží cenu. Mě napadla ještě jedna situace, bohužel už jsem uklidil světla, nicméně tohle je situace, která bude úplně nejvíc pravděpodobná, který to budu jako spotřebovat s tou lednicí, nebo potřebovat s tou lednicí, a to je bufík. Přenosný bufík, který tady mám. Objednal z Číny. Zapnul jsem ho teďko úplně na max, je to jako provizorně, jo. Nicméně si můžem ukázat, že jako to topení, když se zahřeje, tak bych s ním mohl jet v klidu na nějakých 26 hodin, skoro 27. Jo. V tomhle tom režimu, že to jede opravdu úplně jako na max a to je neskutečný, jako opravdu, co to, no, z toho, au, z toho jde teplej vzduch. Já bych to tady teda neměl pouštět moc jako rychle, jinak se tady udusím, ale jako tohle kombo, který lze využít právě do toho stanu nebo do auta na cestování a vidíte sami, že tohle jako bejt někde celý den a topit si. Zase to spíš dojde ta nafta jako v tom, než energie tadyhle s tom. A to máme 56%. To bych nebyl já, abych něco nezapomněl. Samozřejmě jsem zapomněl kábel k tomu soláru. Jo, hlavně, že ho dávají teda k, jako v tom balení, no. Já to teda natočím, kolik to dává třeba takhle při sluníčku a zhruba ve stejnou hodinu, je teď jsou 3 hodiny, tak uvidíme, kolik to bude dávat, nebo třeba za pravýho poledne, to ještě dotočím. Ale chtěl jsem vám ukázat teda ten setup, který mám tady v téčku, jo. Takže Bohodě se tam už sluní. Takže všechno to, co je tady, co vám teď ukážu, můžete nahradit touhletou věcí, jo. Takže. Vy k tomu, abyste vlastně zprovoznili solární panel, který je, takže takhle na střeše, já nevím, jak to bude vidět, tak mám 135 W panel, flexi panel, tenkrát to bylo jako to nej, co jste mohli koupit, poměru cena výkon. To mi jde vlastně takhle ze zádu, tady jdou káble a jde to tady do přivaděče spojitosti, což je tady ten MPPT kontroler nějakej, který je tady, jo. A to vám převádí vlastně to, tu energii z toho soláru do baterek. Tady máte displej takhle, tady to, ono to asi nepůjde moc vidět, no. Já ještě musím teda šoupnout tou sedačkou. Tak. Tak a teď to půjde tadyhle vidět. Já nevím, jestli uvidíte na ten displej, dá se to tady taky přepínat. Teďko vidíme, že nabíjí. Máme v těch baterkách 12,4 V. Jo, já nevím, moc se v tom nevyznám úplně taky jako stejně. Nicméně, to je úplně asi jedno a tohle je jenom další věc, kterou vy potřebujete k tomu, abyste to jako vůbec jako zprovoznili. Potom samozřejmě potřebujete někde ukládat tu energii. Takže to mám tady takovýhle baterky, od Varty máme tam od začátku, jsou to 70 Ah. Dokonce já si myslel, že tady jsou 75, takže 70 Ah a neměl jsem s nima problém. Já je odpoju vždycky na zimu, nebo když se s tím další dobu nejezdí, tak je odpojím a jsou tady teda dvě. Ta druhá je zapojená vlastně tadyhle, co by byla originál, akorát tady prostě bylo volné místo, takže jsem sem dal dvě, jo. Což si dokážete zase spočítat váhu, propojení, jo, tej kabely, tohleto. No a ještě další věc, aby byste to vůbec jako mohli nějak spotřebovat, nejenom, že si to napojíte teda tady do 12 V, které jsou tady, takové zástrčky, tak potřebujete tady měnič napětí, jo. S čím jsem jako hodně bojoval a ve finále tady to vůbec nepoužívám, protože prostě mi to přišlo zbytečný. Jo, a tohle je 300 W, jo, jenom. Takže to je, ten jsem tenkrát kupoval v Itálii, protože mi to vyplivlo. Já jsem si s tím opravdu užil konkrétně teda tamhle s tím měničem. A stejně vidíte, že to má 300 W jenom, jo. Takže na tom jako moc toho nespustíte. Když tam vrazíte kávovar,
horko, těžko, to se hnedka vypne. Co jsme tam dávali tu leštičku, tak to by možná horko, těžko jelo, ale ten vysavač třeba, tak to by vůbec nejelo. A když si vezmete, že máte tohle jednoduché řešení, krásným balení, je to skladný, můžete si to tady ve finále, když bych to tady řešil už, tak bych to zabudoval někam tamhle, tamhle bych si udělal poličku, přesunul bych to topení a ve finále i to plynové topení bych dal pryč a používal bych tam to, co jsem vám ukazoval. Za těch pár let se to opravdu změnilo, ty možnosti toho, jak tohle jde využívat všechno. Když si vemu, kolik jsme řešili, že naložíte ještě, tak váha těch dvou baterek, panel, tady z ty měniče napětí a měnič jakoby toho klasického, no taky vlastně napětí, kolik to váží káble, tak tohle je opravdu úplně skvělý řešení za mě a nemusíte tady tahat kabely, nic, prostě máte to úplně jednoduše. Takže tohle by bylo teda všechno pro tohle video. Já vám nechám odkaz dole na Big Blue, můžete se na to mrknout, mají i opravdu ty nižší nebo i větší stanice, tohle je takový ten střed a jak jsem říkal, je to takový overkill pro to, co dělám, nepodařilo se mi to vybít ani do půlky, jo, ještě. Myslím si, že jsme tady viděli jako krásný příklady toho, jak se s tím dá jako pracovat a co to všechno dokáže. Ono v tom kombu s tím 200W panelem, ono to jako není nejlevnější, jo, co si budem povídat. Když si vemu, kolik jsem tenkrát dával za ten flexi panel solární, za ty dvě baterky, které jsou samozřejmě AGM, ty gelové, aby to vydrželo, to vybíjení, nabíjení furt a opravdu držej celou tu dobu teda, musím říct, plus ještě ten měnič toho napětí a další ten měnič, tý, co jsem tam říkal, ten MPPT controller nebo co to bylo, tak kolik to vyšlo, já mám dojem, že mě to vycházelo taky okolo 50 tisíc tenkrát, tak prostě není o čem, jako ono zase, když si to vem, pošlo to něco dolů, tohle, tak jako prostě je za mě furt daleko lepší tohleto a proto jsem vám to chtěl ukázat, že vám dát takovej tip, abyste ušetřili si trápení s tím a měli to takhle jednodušší, vychytanější. Snad to třeba někomu pomůže, než to řešit tadyhle s tím způsobem. Samozřejmě na každém z vás, jak to řešit. Každý si to děláme podle svého, co komu vyhovuje, takže třeba někomu bude vyhovovat něco jiného, ale tohle byl opravdu jenom takový můj tip. Ty skáčou ryby. Můj tip pro vás, prostě jak si to udělat jednodušší. Takže my se s Bedřiškou tady s váma rozloučíme, že jo? No tak ne, ona chytla zase nějakou stopu. No hele, my se s váma teda rozloučíme tady s Boďou. Mějte se hezky, čus. Takže já vám to tady dotáčím s tím solárním panelem. Máme teda tady, už jsem to říkal několikrát, budu se opakovat, 200W solární panel od Big Blue. Ten kabel je dostačující jako. Jediný, co teda ještě bych tady zmínil, jak jsem to tady slepil, tak tady není žádná záslepka, to je jediný takový mínus, aby se do toho nedostal bordel nebo něco, tak tam prostě záslepka není a je tam tady ta stickerka. No to nevím, jak dlouho mi vydrží, když tak to něčím asi přelepit provizorně nebo tohle, aby se tam prostě nedostává bordel, jo, zbytečně. Jak to tady mám rozložený, já nevím, jestli to půjde vidět, jo, protože ono jako máme skoro 3 hodiny odpoledne, a 35 stupňů sluníčko šajní jak blázen a mě to ukazuje do plného nabití nějakých 5,6 hodiny, jo. Dává nám to 132 W teď, máme 69%. Tady právě jsou ukazatele, ono to asi nepůjde vidět opravdu, jo. Takže tohle záleží taky na tom hodně, aby vám to nic nestínilo. Jakoukoliv část toho panelu, tak nesmí nic stínit, jo. Třeba takhle, tak už vám to ubere docela dost. Dá, teďko nám to dává 149 a teď, jak už jsem tam dal hlavu, jo, tak už to klesá a máme jsme na 98 W, že to dává, jo. Takže to chce opravdu na to myslet, že nesmí to nic stínit, nesmí tam být vůbec nic. Čím vejš to bude, nebo respektive jakoby třeba když to dáte na střechu nebo to a to sluníčko pod tím úhlem, když to bude přímo naproti tomu sluníčku, tak tím to bude dávat daleko víc, jo. To je prostě jasný. Si myslím, že je základ u těch solárních panelů tohle si to vědět. Že si ukážem teda, jak to vypadá ze zádu. Není na tom nic jako teda extra, ale má to takovýhle podpěry, abyste to si mohli jakoby zapřít pořádně, aby vám to nespadlo, neulítlo to a podobně. Takže to je takhle a před chvilkou zalezlo sluníčko, jo, za mrak,
a přesně to úplně padlo, že to skoro nic moc nedávalo. Dávalo to asi, nevím, jestli 20 W, jo. Takže to je úplný prd, ale teď už to zase jede. Teď já, když toho zmizím, nebudu tam mít takhle stín, tak to bude dávat daleko víc. Takže tak.